Krásný den, tady Gizabel. A Mike. No, my jdeme dneska na Trenčanský park s fazulí. Na třetí hrad, tady v té hře, z 10. Pandury slabý, domy vesničanů 4, tajné dokumenty 3, uvěznění zbojníci 3, takže pořád je to takový podobný. Zatím. Uvidíme, jak se to bude zvyšovat. Náročnost, všechno. Nazbírej 120 mincí pro vesničany, potřebné zdroje pro zřízení tábora. 14 mincí, 2, jasný. Dva chleby, to si dva chleby nám chybějí a 14 mincí z minula. Jo, teď vlastně minula jsme měli ty. Minule jsme zjistili, že, ne, že v každém tom hradě se nedá získat dostatek pro novej, no, pro založení nového tábora. Zřejmě. No, počkej, já nic nemám, ale že jo? Takže mám jako vykydlit normálně takhle, jo? Asi jo, zkus tu otočku. Tak ne, tady se ani nemůžeš otočit, ty jo. Ubralo nám to hodně. To my nemáme ani lano. Rychle, musíme jít. Já doufám, že tady tři budou. Máme tři. Dobrý. Pojď. Já jsem zasnul v oheň. Teď jsem chtěla říct, jestli toho je zasnul, ne? Tak, a chleba. Chlebík. Aha. A máme nový puzzle. Takže ho musíš otočit, jo. Já už to vidím. Tak. Dobrý. Hele, ty jsi z toho slezl sám, jakože ono se to tam zastavilo, anebo jsi stihl slez? Já jsem z toho seskočil, ale nevím, seskočil? Právě jsem seskočil tak, že ono to vypadalo, že se to i zastavilo. Že jo? To je zajímavý, no, tak uvidíme asi na dalším. Takže to je takový nějaký asi... Vidím. Jo, ale počkej, nějaký... Tady jsme se nějak zabagovali do toho, do textur. A tady taky, hele, tohle to jsme předtím... Se nám nestalo, ne? Takhle, že bychom procházeli skrze ty. Jo, myslím, že jo. A co jsi chtěl říct? No koukneme si, tady není někde něco toho tajného, tadyhle třeba, hele. To se nevypadá, že tady vidím, jo, klacky, to jsem rozbil ten. Nepustím, ne. Stejně nás nekouká nějaký další, že? Zvoneček! Kde? Támhle vpravo. Na to nesmíme zapomínat. Čím to bylo to roztáčí? Ne! Pytle! Ještě jsem se... Tak se... Roztoč! Já už nemám... No. Jsem tomu dal. No to teda. No tak seber to. Teď mi došlo, že ty energetické nápoje se taky bohužel nepřenášíme do dalšího hradu a my je vůbec nevyužíváme a zase jak v těch hrách to tak bývá, si to schraňujeme. Tak schraňujeme ono. Se nepoužíváme. Tak jako já na to tak jako přemýšlím, že vždycky říkám, hele, neměl bys to použít a pak si říkám, tyjo, pak přijde třeba ještě něco horšího, tak kluku počkáme a pak je najednou konec. Tamhle máme dva symboly dole a tady to se rozmlacuje, že jo? Takže půjdeme, kam půjdeme prvně? No, musíme sníst jeden chleba. To jestli jsou tady ty pandůry? Jak se to... Pandůře, no. Jestli jsou jako slabí, tak jaký budou potom? Jenom jedno lano, jo, ty. Mě je furt zajímalo, k čemu je ta studna, to mě úplně jako... Je, to jsem nechtěl. Ještě tam! Mhm.
Můžeš to možná udělat líp, no. Ne! No tak ne! Jo, vůbec se vidím. Tak to bylo opravdu líp, no. Že mě, kdo mě zmerčil jako? Tadle? Já se jako blbě otáčil. Já vím. Ečkem ne, se to bere. Bere ten... no, ečkem, ale... Musíš to tam, aby ti to tam dovolilo... Jo, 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 dobrý. Dobrý, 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 dobrý. Patrně jsi tady... Dobrý. Svázat, svázat, svázat. Já se snažím. Tak. Já že už jsem tam viděla ten nápis. Prohledáme stán. Já se hlavně obávám toho silného. Zas tady v tom kole, tady na tom hradě. Chtěl bych si jako ušetřit náboje na něj, jenomže... Máme jeden, no. Ale bylo jako stejně problém do něj se vůbec trefit. Já vím, no. Nic není, asi nevím. Hele, ty si tamhle, on se znova obnovil ten oheň, jak jsi umřel. To je zajímavý. Tam. Tak kam? No, dolů potřebujeme určitě, že jo, to je jako další cesta, ale tady něco chcem, 100% tady něco chcem. Jde o to, jestli víc získáme, než ztratíme. Ježiš, já mám zase tu myšlím, ne. Ne, to nepřeskvěl. No, ale trošku mě ubral. Aha, my si musíme, to je druhá. My si musíme, tady zadáme druhý ten symbol. No, já tomu taky nerozumím. Ono to vypadá, že to nemá žádný efekt. Takže tady bychom měli dát toto. Ne, přejede to. Halo! Aha, on ten symbol i zmizí. Jo, on nezmizí, on se to přestane svítit. No, ale tady se to zastaví samo, takže... Čeky, pandur. Tady hnedka vběhnem a tam je hnedka safe, ale zároveň tam jsou tři. No možná počkej, až on bude. Hele, no, dobrý. To nám dobře vyšlo. Máš lana? Nevím, ale nejdřív jsem se... Jo. Udělal truhličky, že čas je a... Je, mrkev. Mrkev, mrkev, mrkev. Spopáme. Ale chleba, ty vogo, zrovna takhle. Ale zase jako ten střílecí, ty jsi jako na Jelen. Stealth. Na stealth si ty dva jako zabil. A když tady umřem, i když vlastně ono nám to už za... Ono nám to ponechá. Ten progres vlastně. Že jako tady to bychom mohli udělat ještě jednou líp, no, kdyby jsme umřeli. Díky Jelenovi to nejde. Tady s tím nic, ne, to nešlo ani. Ale máme tři chleby, což je fajn, takže můžeme to veselé jednou šerádat.
No, když my budeme potřebovat zase další na ty další tábory, víš. No, oni se nepřenáší, že jo? Nic se nepřenáší. Nebo jo? Já už nevím. Hele, tady máme vesničku a hrad. Tak potřebuje nějakou mapu, viď? Paráda, hele. Tyhle by se podle mě přenášej. Pojď. Já nevím, kam koukal, tam viď má tu. Ne. A mrkev, super. To bude asi to samý, že? Ne? Aha, ahoj zbojníku, nuže. Jo, zas to říkám tak vesele. Nuže, život je, zde je opravdu těžký. Pokud bys nechal mince v mém domě, byl bych ti moc vděčný. Jistě, přítele, rád pomůžu tobě i tvé rodině. Mrkev. Ať už jdu hned. Já úplně nejradši tady v té hře za tím mrkvet, jo. S tímhle si nepopovídáme. No, řekne něco dalšího, jinýho. To je to samý. To znělo trošku, jak kdyby řekl super. No. Slovensky. Hej, jo. Mrkivku nějakou další, něco. No ale vidíme teda jeden, druhej. Jsou tady asi všechny čtyři zase u sebe, že jo? Jo. Ty baráčky. Hej. To nic není, jo. Hej, jo. Škoda. Ale tak kde pak seženem ten dokument? Já, hele, ano, tohle to chci. Tadyhle, hele, čekej, že by něco, ne? Aha. To kde pak najdem mapku? Jako v domečku to mi to si... Hele. To je hezký, že ty ovečky můžou jít i dovnitř, to jsem nečekala. Ale bylo by to dobře schovaný od autora, kdyby fakt ta mapa byla v jednom z tom, v tom baráčku. Jako, chci se podívat. To... Mapa je důležitá. I když počkej, hele, takhle jak se to voto, tak by nám to mohlo ukázat. To jsem se nepodíval. Se třeba za domečkem, jestli náhodou. Není nic. No třeba ta mapa půjde ještě dál, no. No, až je tadyhle hned hrát. Jako bude... Třeba hnedka před... Hele, ne, klíč. Tady, hele, tady. Tady jsou dva. Jdu na ně. To budou oni. Mapisti, i když počkej, kudy tam mám jako vlíst, tady křoví. Jo, ty tam máš jako vlíst křovím, i když vlastně ne, tam, tam je tráva, teď to vidím, no. Ale ne, oni můžou i z druhé strany, aha. Ne, málo energie, málo výdrže. No tak. Já nemám, mám, ne, tak. Já mám takovou radost z toho, že najdu klíč. Chleba, už máme 4. 5. 5, paráda. Bambitku. Ale furt nevidím mapu teda jako. Náboj, jo. To je dobrý. Takhle já jsem si myslel, že ta mapa tady bude někde. To se mi nelíbí. To je zajímavý. To jo. Že se to takhle odkraje. Že se nám dostal klobouček do toho. To je takový strašně... tady to je strašně zvláštně udělaný. Že tady jsou všude okolo ty bariéry, že nemůžeš jít ani trošku do toho lesa, ale zároveň tady třeba něco je schovanýho. Tý skále nebo tak a je to na tý okraji tý bariéry a člověk prostě, já nevím, no. Jo, vidíš, tady by se jako teoreticky dalo jít takhle, že mu tam pak nevidíš, no.
když tohle to je normálně o toto nějak zabagovat, i když jako věřím tomu, že tahle ta hra asi nebude nějak zabagovaná, že bude jako odladěná, ale... No ale mapu prostě nevidím, což je mě... Mm. No, tak jdeme dál. Tam ještě, jak byl ten hrad, to nádvoří, tak ještě vpravo, tam byla cesta. Tady jsme to prostě celý prošli. Takhle, jak je ten vchod, můžeš jít tamhle nahoru? Tady nahoru. Ne. To je prostě strmý tam, vidíš to? Mm, já to vidím, já to vidím. To mě... Hele, lano. Hmm. To je všechno, dál se nedostanu. Ale hele, jo. Mrknem na situaci tady. Tady dva, kolik máme těch pitíček? To si asi tady vezmem, ne? Oni tyhle ty ubírají docela hodně, když se rozmáchnou, když tě trefí. Ještě tu bombu bysme jí tam, i když pak tam bude ten těžký, že jo? Dobrý. Tohle to se ti povedlo. Jo, když jsem mačkal jak steklej. Do prčic, tohle ne už, no. Tak nic. Tohle kde může být? Mapička. To mě neříkej, že... No, asi to... Se jako hodilo nějaký... ukládací, jo. Patrně, tady jako, jo, to je svah. S životem nic moc, no, jsem se tam opr... Au. Ale ne, zas tady to zařízení. My jsme na tom bídně. To se kousnu. Tohle to je zatím to nejhorší, co mě tady v té hře jako nejvíc vadí. Já tohleto zařízení fakt nemám ráda. Jo, hele, vidíme ty, hele. Tyjo, tady jich je nějak hodně, já bych ti doma řekla, ať počkáš na noc. To je někde zvonek, škoda se nemůžeme rozlídnout. Mm. Ale no tak. Teď jsem se chtěla zeptat, co to je. A tady je, to se mi nelíbí. Hmm. To je to noc, no, tady toho můžu klepnout, to je jako v pohodě. Škoda, že ho nemůžeš odníst. Já nemám. Máš. Musíš se jenom... Špatně, ty jsi... Nic? Zas nic? Bylo vůbec někdy něco tady v tom kočáře? Pusti má! Počkej, otáčí se? Nebo ty můžeš, jasný, ty můžeš přijít tak... Ne, tak ne, tak nic, tak nic, tak nic. Tak nic. Dobr... Rychlý to bylo, rychlý. A už to začíná. No tak. Ty grázle. Co
svázal jsem ho, jo, svázal. Svázal. Lan máme 4, takže... My tady nikde nevidíme, škoda, že tady nikde na mapě nevidíme, na obrazovce nevidíme, za jak dlouho bude noc. No to by tady bylo docela jako pěkný prvek, protože tady bych fakt počkala na noc. Jako někdo tady už noc má, jak vidíme. Co? Nechápu. No, už tě vidí. No, jasný, no. A je to, je to... To nebylo úplně... Jako tadyhle ukládací místo, to... Jak se potřeboval nějak dostat kurník. Ale to je na puzzle. Takže my stejně pro něj budeme muset udělat ten puzzle. Do pytle! Jak to, že mě vidí takhle daleko? A je to tady. No. Hele, a tady ten byl docela daleko, toho si možná mohl zkusit sestřelit. Protože on by běžel, on neměl moc kam utíct, jako uhnout. Teoreticky. Jako moh, no. No, to střílení je tady takový. Já vím, já se snažím právě přijít na tu taktiku toho, aby nám to šlo líp v té hře. Jak jí jako hrát líp, efektivněji tu hru, jako takovou. Že já nemám pocit, že by nám to jako úplně šlo. Tak přemýšlím o tom, jako co děláme špatně. Jestli se to třeba nějak neznesnadňujeme. A on už se vrací, on už se vrací, on ho rozváže. Nerozváže. Tamhle je jeden. Jo, to je jenom na klíč, jo, a tam je vlastně to ukládací místo. Jasný. Jak jsi říkal, tamhle je strašně moc nábojů nahoře. Kde? Tam nahoře, nad tím. Tady. To je, kdyby nás ta hra jako poňoukala k tomu, aby jsme stříleli, no. A tady je to fakt obrovský. No ale máme furt tu mapu, aby jsme se to prohlídli, ty. Jak vypadá trenčianský. Ale teď já... Hele, tamhle je další vpravo. Teoreticky, hele, mohl tady jako... A sakra. Ale pozor, tam vpravo. Zvonek, no, dobrý, hele, zvonek, jo, jasný, vidím. Ne, ty. Tady byl ten zvonek. No. Tak. My se tady fakt budeme se muset naučit tady v té hře trošku stealth. No, kam pak šel tam ten červenáček? Ta truhla je tam pěkná. Jo. Pěkně zakomponovaná. Ale tohle bychom odevřeli, tak potřebujeme všechny tyhle ty tři ty. No, jasný. Ten červený, ty. Já vůbec nevím. Hele. Bedenka. No. Pozor, pozor, už jde. Jsi, že ho zmerčí, že bych jako na něm mohl hopnout. Ne. To
To je tak strašně těžkopádný. Jele, hele, chlebu máme. To ovládání. Ale nech bejt do dalšího tábora, budu bych potřeba třeba 10 chlebů. A to prostě musíme najít někde. Jinak nepostavíme všechny ty tábory. No a teď začne noc. Aby jsme na ty symboly neviděli nebo něco. I když tady je to fakt ještě hodně obrovský. To než tady obejdem všechno, tak už bude zas den. Mhm. Tak a tady by měl být někde ten poslední... Poslední kerb, o kterým vím. Že ho loupnu byla. Tak, paráda. Aha, počkej, tady je další. Ale... S tebou už si snad jako nějak poradíme takhle. Má... Jo, oni jako hlídají i ty symboly, aby to nikdo neotevřel, jo? No. Mhm. Vypadá to tak. A teď který symbol patří k čemu, viď? Nebo který kotouč? A nemyslíš, že je to jedno? Nevím. To asi bude jedno, ne? Nebo ne? Oni jsou ty symboly v kruhu, nebo nejsou? Nejsou. Jsou takhle 3 a 2. Hele, tady to poznáme takhle, takže... Že tady vidím. Já potřebuju tohle. Kde to je? To tady, jo, to je. Ale nezhaslo to, viď? Ne. To by mělo, že jo? No, mělo no. Takže... Spirál. No, zkus to. Jo. Aha, tak takhle. Takže ten, co bude tamhle vpravo nahoře, je ten. Takže tohle by mělo být, jasně. Tak no, to je asi, jak to je rozmístěný. Mm. Takže tohle byl jak kříž... jsem říkala, no. Křížek. No, náboj, to jsem se nezval. Tohle je křížek, tohle jsem teda zapomněl, nebo spíš se nepodíval. Jo, tak tady je toto. Myslíš, že tady někde ta mapa? Tady na tom obrovském prostranství. Já doufám, že jo. A teď je druhá otázka, jestli najdem tu mapu. No právě. Tak, tady... Tak, a tady jsme ještě nebyli, že jo? Tam je ještě ten jeden. Jo. Tamhle. On by mohl jít... Ale měl bys rychle za chvíli se rozednít, jo? No, je to, hele, já ho oběhnu, co? A zase mu to švihnu. Já vím, ale přes den by tě možná viděl. Dobrý, já si myslím, že přes den by tě viděl tady z toho úhlu. Vystřel na něj. Bojuju, škoda na boju. Mrkev! Mrkvička. Nepotřebujem. Chleba. To tady je na jednou chlebu. No tady v tom hradě je hodně, no. Jo, ale já jsem zase... Zapomněl ten symbol, co to bylo? To byl křížek, ne? Nejsem s tím jistý teď, to fakt já, jako já ne, já nejsem. Na jo, to je tohle. Já jsem si jenom pamatovala, že jeden symbol tam byl dvakrát, ale nevěděla jsem jaký. No tohle ten zrovna. Mm. No, no, já bych na tom stál, tak se to vlastně zastaví samo. Mhm. No. Tady ten stan jsme už prohlídli, viď? Myslím si, že jo. Že jo, já si taky myslím, protože jako ale obešli jsme tady pořádně, žádnou mapu jsme nenašli. No, každopádně. Víš. Máme to uložený, tak se pojďme vypořádat s těmito...
Je. Jejku. A vidím, vidím toho. Tady je. Vím, že tady je druhý. To mají dobře nastražený tohle. Já teda skoro nic nevidím. Nejde? Už máme 3 bomby, jo? Jo. Ale ne. Já jsem ti teďka chtěla říct, že pozor, že tam vidím nadzvedlou texturu. No, to jsem dělal, já jsem si vůbec nevšim. Já jo, ale já jsem nestihla už zareagovat, protože to bylo ve strašné rychlosti. Je tady nějaký, není, viď, už snad. Jako... Hele! Teprv první, jo. Tamhle máme bedny ještě, ale ne, my nemáme... Máme bomby. Máme bomby. Ty jdou na klíče. Na klíče. Jo. Já jsem myslela, že jdou na klíče jenom na truhly, že jo? Ne, že brány i vlastně, když neseženeme klíček, by měly být... Takže teďka budeme mít zbytečně klíček v inventáře. Až ho najdem. Budeme mít 2 zbytečně klíčky v inventáři, takže my jsme pro ně měli jít do hradu dovnitř a potom až sem je osvobodit. No jasně. No by nám ty bomby nechyběly, viď? Snad ne. Hele, ono se to zastavilo. No protože jsme to rozbili bombou. Do prčic! Takže ono i tohle jde likvidovat. Co mu na rozflákání není. Takže počkej, hoši. Jelikož tohle to je kluzavka. Teda, ale tma tam byla pořádná. Jo. Yeah. Takže teď bychom měli mít klíč tady od sama. Tady už nic nebylo, víc, to jsme prokoumali. No, tady je... Ale no tak. Ale no tak. Teda doufám, že je jeden. Přijde tak na něj vlítnout. Kravě by zajímalo, jak se to uloží. Víš tady, jakože kdyby nás dostal, jestli... No, jestli to má ošetřený, no. Jestli on bude pak taky odcházet, když poběžím za ním, ale třeba jako teď. Nebo tak utíkej. No tak, no tak, no tak! Úplně hluchej, ne? Ale máme tady zas toho. Máme tady toho. Já doufám, že tady bude jenom jeden. To zas bude peklo. To je zajímavě rozmístěný. Jsem z toho trošku zmatená. Ne, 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 ne. Ale ne. Vystřelit. No, zkus na něj vystřelit. Kolik máme vůbec ran? 9. 9. Tady je tenhle ten. Jako oni tady určitě někde budou mít zvonek.
Musí změnit kurzor. Ne, tím kolečkem vlastně. No. No, dítě jako kurzor, kurzor jako kolečkem, jsem myslela. O, pozor. Pardon. Tak uvidíme aspoň, jestli, hele. Ale no tak. Hele, je to normální, jo, je to normální. Co? Já jsem se na chvilku myslela, jestli tam fakt nejsou už dva. Ty silný. Měl jsi sprně nakliknout to jídlo, no. Protože to je fakt jenom klik, že jo? No já jsem myslel, a pak že, až svázat. Že mě nevidí, tam tady, když celou dobu nereagoval a pak najednou... Dobře no, jak chce. No to ne! Zdravím. Já jsem neroztočil. Že on vidí i v noci, že on mě po mně začal pálit už tohle vodrohu, to je, co to je. Nebylo tam ještě něco? Kde? Tady takhle schovaný, jo, tady. Vidíš, ono to zase odlítlo z té krabice, víš? Jsem to viděla. To je debil. Jak to, že mě vidí? Teď kouká sem furt, tak tyjo. Myslíš, že můžu trefit? Zkus to! Ne. To je pěkně nespravedlivý. Dobrý. Máš to ty. Dobrý. Tady už je ten velký. Kde je ten velký? Ten je tady. Tak... Jo, ten byl tamhle vlevo. Říká, já jsem tady trošku zmatená z toho, má to dobře udělaný. No, protože nemám už tu mapu, tyjo. Což mě podezřelý, teda jako to jako... To jsme někde jako... Přehlídli nějaký tajný místo, nebo co? No, vypadá to tak. Že to je právě blbý, ta hra je prostě... Ona ti jasně určuje, jak je ta hra strašně bariérová sama o sobě. Že prostě nikam nemůžeš chodit, tak proč by si vůbec se snažil to potenciálně zabagovat tu hru, že tam budeš všude chodit na ty okraje, jako...
když to tam nejde a najednou tam má být něco schovaného, jako v té skále to tam bylo. Je to takový zvláštní. Mhm, tak tady nic není. Vůbec vidět. Třeba tam něco je, my to nevidíme, no. Co může být tady, ty jako? Já vlastně něco tímhle otevřem. Já taky ne. Jako je... čím otevřem co, myslíš? No tam jsou ty kroužky zase, něco máme no, otevřít. No tam je vlevo, tam jsou schody, tam otevřeme dveře. Těma symbolama. Jo, tam byly symboly. Ano. Tam zbyl? Jsem si nevšiml, protože... Tyjo, tohle co je? To je peklo. Já nevím, jak mám víc. Aha, tak tady máš ten poslední. Takže co po nás chtějí? Tady nahoře. Ajo, takže... Takže tady to bude křížek. Mm, ten křížek. Mm. Ne, tady je jo, počkej, toto. Tenhle křížek. Tam bude křížek. Vpravo bude křížek. Tenhle křížek. No tak, takže toto. Ty se nemůžeš trefit ani na ty schody, jak to přejdem. Hele, dokument. Hej. Jedině všechno. Zemodu už žuchnu sem, co se stane. Ale asi zhebnem, viď? To asi jo. Toto bude dlouhý díl. To už nic není, no. A teď jako co tam s tím, tyjo? Já doufám, že se tady budeme moc uložit. Jako nevypadá to. Pustíme! Prosím, ať jsem autodar ukládací místo. Jo, dobrý, dál. Utíkej k tomu, rychle si to ulož, než tě zabije! Tak nic. Ne. Já jsem fakt chtěla, já bych tam běžela si to uložit, kdybych to hrála sama. No, tak jsme zpátky, po několika x... Pokusech. Pokusech, úmrtích opět, to ovládání je naprosto šílený. Ono by to bylo dobrý prostě na to, no. Já vím, no. No. A nějaký ovladač, já vím, no, ale v tom případě to nemá být na počítače. Ježi, ale tma. Máme to aspoň už uložený. Ale no tak. Kam běží? Kam běží? On jde pustit to. Ale ne, to si děláš srandu. Kolik máme lán? 10. No tak ho sváš. To slupnu chleba, hele, tohle to jako. A vem si to, co z něho vypadlo. Vedle něj. To tadyhle. Máme už 87 mincí. Tady jsou ještě ty váze na zemi můžeš zabít. Můžu. Zabít. Rozbít taky. Nic není, jo. Tak ty, že je rozvázal, tyjo. Ale že je mohl vidět skrze tu zeď, jakože, co? Nepochopila jsem. Dítě nemohl vidět a on k ním běžel fakt cíleně. Hele, co to dělá, vidíš to?
Vidím a jdu si pro něj. A kam nám odešel ten druhej? Tady, tamhle. Tady, vrátil zpátky. Aha. Pojď sem. Ty nebudeš tady takhle volně. Takže... Ty by to chtěl nějaký ukládací... Ale no, to by chtělo, no. Takže potřebujeme ještě jeden dokument. Tohle to mě. Hele, tamhle je truhla. Kde? Vlevo, tamhle. Skovaná. No, není skovaná, je to vidět. Slyšel jsem nějaký... Já to slyším past. Taky, já to slyším taky. Hej. Takže tady nic není. Takže se dá jít jenom sem, jo. Ajajaj. Tady není žádný ukládací místo nebo co? Blbý, blbý, blbý! A on jde ještě takhle u té zdi! Ne! On jde pro zvonek, že jo? Jo. Ah. Odkaď přiběhnou? No, no tak. Odkaď? Přiběhnou. Asi ne to. Asi to neslyšel. To je nějaký divný. Je to divný. Vždycky se instantně spavnuli a... Tak, teď jenom pro kontrolu. To nebyl ještě jeden z mojíček. To je dobrý. Pozor! Už utíká, už utíká. Nebo máme, nebo co? Máš, 10. Tak. Ale máme 9 chleba, to je docela dobrý, 10. Tak vůbec nevím teda odkaď. Co teď vzali? Tak, tady nic. Klíček. To bude ten klíček. Jsou ty dvě, to jsou dva, že jo, dva klíčky do toho podzemí. Hele, tamhle běží další. To se tam jako spawnují, tam jsou nekonečno, nebo co? Ne, to je asi od toho zvonečku. Myslíš? To vypadá, jak kdyby to bylo fakt dobrý. Dobrý, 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 dobrý. Tady naštěstí můžeme obejít tady tu past, což je super. Ještě, že se tam a nešel a obešel z to, co je z druhé strany. Mrkev si ven. Ale tady už by měl být konec, víš co? Takže si můžeme jako ty chleby šetřit. Jako to můžeme. No to nejde, viď? Tady je lano. Takže už jenom nahoru, teda můžeme jít? Ne, ještě tady ještě. Nebo počkej, tady vlastně už jsem to vybral. Tady už to celý vybral, už můžeme jít jenom nahoru. Tady už není cesta, už jenom nahoru. Tady není žádná ukládací pozice. Tohle to už prostě musíme dát, no. Ale jak je zabagovaný v těch schodech. Tady je jeden, druhý. Kolik mám nábojů? Třeba 4, to je slib. Nic. A tady vůbec nemáme žádný klíče od truhly, ne? Nebo máme? Možná jo, ten modrý, viď? Ten bude. Nemusíte modrý byl k tomu? No, potřebovali jsme dva do toho podzemí, tak nevím. Jo, to je fakt, no. Yeah. Co tam bylo? Já jsem se koukala na tu vázu celou dobu. Ježiš. Tak se roztoč. Chleba. Už se nechtěl točit, ale jsem... Ty výdržový ty. Máme dostatek mincí. Okej.
Tu výdrž si klidně ber, už jsme stejně na konci levelu. Ještě jí máš, pojď sem. Jako ze zálohy, ze zadu to je dobrý, jo? Jo, když se to povede, tak je to fakt dobrý, je to efektivní. Máš z toho i dobrý pocit, když se ti to podaří. Já si můžu zazít chleba, že jo? A třeba tady už nikdo nebude. Jo, a schytám no, to jednou ráno jako... a... Kolik vůbec to ubírá? Třeba dost. No. Na můj vkus. Hele, máme 3 ze 3. Takže cajk. Takže my jsme tady na tom hradě fakt nenašli mapu. Ne, to je divný. Já ti ani nevím, jestli je někde nějaký návod. Je, tady je to. A tam nahoře už, tam nahoře? Hele, tak běž tady má. Tady máme posledního, tamhle tu vázu nesmím zapomenout potom. Takže jo, takže jeden klíč byl k truhle. Zřejmě. No, penízku máme teda. Takže tady k té truhle to bylo. No, to byl modrý. Teď tam ty dva jsou k tomu. Takže máme to celý vyčištěný, takže jdeme zpátky, ne? Takže to tady zase střihneme. Jo, ještě tady tu vázu musíš. Říkám už po čtvrtý. No tak se... To si děláš. Dobrý. A mě by se líbil ještě nějaký chleba, kdyby tady někde měli. No my se pokusíme co nejméně umírat tady na tom a vrátíme se zpátky a uděláme tady střih, ne? Tady ještě truhla. Ale nevím, co s tím. Bomba. Si to zničí? To je to, že jo? Ještě skoč. Já vím. Jo. Já nevím, jestli se viděl. Paráda. To se vyplatilo. Já jsem na tu truhu úplně zapomněla tady. Počkej, to se mi nelíbí. Myslíš, že tam něco je? Může to jenom past kvůli tomu. Hele, ty to nemůžeš obejít a kouknout se tamhle? Ne. No. Máme achievement. No za to, že házíme bomby. No, máme mapu. No super. Takže mapa tady je. Ne, že ne. Tak jsme zpátky. Došli jsme zpátky do vesnice. A dokonce skoro bez zranění. A jdeme rozdávat penízky. Takže to máme. A máme, hele, máme 192, máme skoro maximální možný počet. To kde nám unikli? Ale tady ne, to jich, já věřím tomu, že jich tady bylo 192. Já si myslím, že to procházíme poměrně pečlivě. Tak jako vždycky to bylo takový, no jedna, dvě, jako vždycky to bylo takový divný číslo, nikdy jsme neměli třeba 180, 160. Já teda upřímně na to fakt nekoukám, takže vůbec nevím. Ale třeba studna nedává něco, když jsme vytáhli. Nějaký penízek. Počkej, teď to skončí, viď? Ano. Hele, máme 102. A to by zacinkalo. A on by taky něco řekl, že jo, jupí nebo něco. Nic. Aha, hele, no ty jo.
Tady tu jsme vlezli, šuch, mm-hmm. Tady jsme dělali ty. To byla hodně velká oblast. Tady byl... No teda jako úplně se neorientuju, ale jako... No budíš, čekajte, už kytičky jsou, takže... Už nebuď smutný, něco pro tebe mám. Takže máme to, shromážděné prostředky. Máme navíc 72 peněz, to je hodně, 7 chlebů. Uvidíme, kolik budeme potřebovat na ten další tábor, jestli to bude nějaký přehnaný. 5 těch energetických nápojů, 3 dokumenty a 3 zbojníky. Takže pokračovat a jdeme založit... Tábor Trenčín. Tak máme to. Druhý kemp. Dostali jsme achievement. Takže dostupné 2 body, takže co si teďka dáme? No dáme si zdraví a výdrž. Jo, tak jo. Určitě půjdeme takhle, jako. OK. No přijdem, že děláme chybu až někde, až tam no, no. Obtížnost, ne, jak oni to tam mají? Že jsou slabí. To jo, ale obtížnost tam je napsáno. Ne, tam je právě, ono se to počítá ne, podle toho, jak budou silný. Nebo odolný. No, počkej, takže jako, co to teďka je? Teďka můžeme, to je tábor Banská Bystrica. Tady je ten šachtický hrad, ne? Jo. Tam se strašně těšíš, viď? Ne, že bych se tam nějak strašně těšila, ale tak je to zatím to nejznámější. Víš, jak to myslím? Ale, jako, no ten tábor je prostě založený. No. No, taky mě teďka napadá otázka. Já se na šachtický hrad netěším, kde jsi to vzal, jenom je to známý, tak mě zajímá, jak to autor zpracuje. Já znám třeba názvy jako Strečno, Orava samozřejmě, ale prostě Čachtice jsou Čachtice, no. My jsme předtím... To bude i nějaký odkaz, nějaký obraz její, to by bylo dobrý, ale... No, o tom jsme se vlastně bavili, jestli tam dá autor nějaký easter egg. Ale v tom případě, když my jsme teda nezaložili... No, nezaložili. Ne, protože ještě máme 5... Banská Bystrice, ale tam jsme ještě nebyli. Prostě je 5 táborů. Ne každý, ne každý hrad má prostě svůj vlastní tábor. A teď mapu, je tady mapa nebo není? Jo, tady je mapa. Jo, a teď půjdeme dolů, takže teď se nám budou odemykat potom, až doděláme Čachtický hrad. Takže takhle. No dobře. Tak jo. Tak zase, hele, když se to vezme kolem a kolem, zase taková hodinka, hele. Trošku to bylo těžší teďka, jako... Ale víš co, paradoxně... Ty kanoníři, to je něco strašného. Že teďka paradoxně nám nedělal problém ten obrovský silnej udělaný, že jo? Jak minule, teď minule jsme umírali kolikrát kvůli němu, ale teď nám dělal problém zas největší tady to. Tak uvidíme příště, no. Uvidíme, no. Takže... Tak kdo se těší na Čachtice, jak to autor zpracoval, tak se určitě podívejte. Jestli to dohrajeme, jestli nám to půjde a všechno. Tak, no, dobře dopadne. U nás to je zatím všechno, doufáme, že se vám hra líbí jako nám a zatím ahoj! Ahoj!